200. 200. 200. To je číslo, které nám v posledních týdnech nedává v redakci spát. 200. číslo levelu, to už je panečku něco. Pravda. Je to sice pořád o 100 méně, než kolik bylo spartianských bojovníků. Na druhou stranu roku 200 proběhla v Číně veliká řež u Dušifordu. A to bylo panečku něco. 200 čísel, to je skoro 15 let, během kterých redaktoři levelu vyprovází nezletilé hráče na cestu k dospělosti. Někdy nám to dává pořádně zabrat. 200 čísel, 15 let. To už je pořádný zářez do historie. A představte si, že třeba za 200 let bude muset nějaký chudák študák napsat disertační práci na téma vývoj časopisu Level a degenerace jeho redaktorů. Prvních 104 čísel bude celkem v pohodě, jenže pak se dostaví Level TV a ten chudák malej se z toho posynchronizuje. My všichni už budeme mrtví, takže se nebude moc zeptat, co jsme tím mysleli. Scénáře budou nenávratně ztracené a Level TV pro něj bude působit, no, hodně divně. Ostatně pamatujete si na začátek té legendární první před 8 lety? Tento pořad vám přinesl Draken. Vítáme vás u našeho nového pořadu. Zatím sice nevíme, jak se bude jmenovat, ale až to zjistíme, tak to bude bomba. Jo, vydrž chvíličku, počkej. Jak vidíte, pracujeme ve stísněných prostorách a jsme neustále v pohybu, ale to vůbec nevadí. Protože pro vás máme ty nejlepší, nejatraktivnější, nejnovější, nejnákladnější, nejhudebnější, zkrátka ty nejlepší, ale fakt hry. A co dneska uvidíte? Vesmírnou strategii Humver 2, český přídavek do FIFA 2003. Další díl Populární komandos a jedno vážné překvapení, to je představí milý zahraniční host. No, a to je všechno. Pusťte tam ten Homeworld. Tak, takhle to vypadalo před skoro 8 lety. 8 let. Já už to dělám 8 let. A to jsem býval ideály. To jsem si něco myslel, že v budoucnosti to někam dotáhnu. Vlastně za to může codr. Codře! Ano, byl to Lukáš Codr, který s tím tehdy začal. A soudě podle toho, jak vypadá teď, tak už nikdy s ničím nezačne. No, ale zpět k tématu. Co si ten chudák chlapec z budoucnosti bude asi myslet? Jak se mu bude jevit Level TV? Jak jí zanalyzuje? Co o ní napíše? Naštěstí na to máme odpověď, protože v redakci, aniž by to svět věděl, máme stroj času, takže si ho z té budoucnosti vytáhneme. Dobrý den! Roku 2200 jsem psal disertační práci na téma Level a narazil přitom na Level TV. Zaplať pánbu za to! Jednak jsem našel stopu svého předka. Ano, byl to Pavel Dobrovský a myslím, že jistá podobnost tady je. A potom jsem také zjistil, jak to vlastně fungovalo v redakcích herních časopisů. To víte, po té atomové válce roku 2100 se moc věcí nedochovalo. Ale DVDčka z Levelu přežila všechno. Jsem rád, že mám teď možnost vám takhle zpětně říci, k čemu jsem dospěl. Tak zaprvé redaktoři. Snad se mi utekl. Kolem se udělala absolutní tma. Možná to má nějakou souvislost s tím, že je noc, ale v tomhle lese nemůžu nic považovat za jisté. Akorát to, že je tma. A zvenku jsou slyšet podivné hlasy. Tak to byla taková kraťoučká přehlídka nejdůležitějších redaktorů první desetiletky 21. století. Během těch let se nejrůzněji měnili. Třeba přestali nosit značkové oblečení, nebo ho začali nosit. Přestali chodit v cyklistických úborech.
holili se, někteří si i ostříhali vlasy, jiní si je nechali narůst. Prostě je to takový v podstatě časosběrný dokument. Ale to není to nejdůležitější. Pro nás je důležité to, že se zdokumentoval život v samotné redakci. Víme, jak to tehdy vypadalo. Tedy pro vás to moc tehdy není, pro vás je to víceméně dnes. Ale pro mě to tehdy je. Tak se pojďme podívat na sestřih, který jsem předložil při odevzdávání závěrečné disertační práce. Vánoce, svátky klidu, míru a spokojenosti. Také v Levelu se všichni chystají na oslavu nejkrásnějších dní v roce. Raz, dva, tři, čtyři. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Vánoce, Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Nuda. Otrava. Hele, nepustíme si něco? Prostě běž mu pustit plyn, ať už dá pokra. Otrava. Hele, co se takhle pustí to jejich DVDčko? Šílený Dobrovský se rozhodl zabít redaktory Levelu, kteří mohou za smrt jeho dívky. A začal Petrem Bulířem. Vztah Ondřeje Průšíke krásné Beatrice se rozpadl poté, co se při svatebním obřadu objevila jeho pravá manželka Limakaco Mugabeová se všemi jeho dětmi. Pokus tajného redaktora o fúzi zkrachoval machinací podlého Teodora. Navíc Peggy Sue upadla do kómatu, otec ztratil paměť, matka zmizela v Tichém oceánu a bratr podstoupil plastickou operaci. Mimo to se objevila pravá manželka tajného, Limakaco Mugabeová, se všemi jeho dětmi. Láska Farida Štarmana k medvídkovi Pů zůstala neopětována. Ubohý Farid upadl do náruče alkoholu, ovšem ani tam nepochodil. Alkohol ho brzy opustil a začal chodit s Limakaco Mugabeovou a všemi jejími dětmi. Především bych chtěl říct, že není pravda, že jsem homosexuál. Vím, že to v nějakém pořadu o mě říkal, ale není to pravda. Já proti homosexuálům nic nemám. Máme s nima dokonce několik dobrých přátel. Čau, Bulíři. Takže celý to byl jenom vtip a chtěl bych poprosit všechny, kteří mi posílají maily na redakční adresu a chtějí se se mnou seznámit, aby nepoužívali redakční pošta. Toho opravdu není. Posílejte to na adresu radek@modraostrice.cz. Díky. Toto je vaše odměna za to, že lovec motýlů 7 dostane nejvyšší možné hodnocení. 10 z 10. To je. Ano. Přesně to. To je lampička. Tu jsem si vždycky přál. Chtěl jsem říct, že je mezi námi někdo, kdo donáší, kdo informuje vedení o každém našem kroku. Přiznejte se, kdo to je? Odkud ty seš? Tebe neznám. Já jsem Michal Rybka.
Píšu dole v dívčí koutek. Aha. Moment. Ty nejsi Rybka. Rybka by se nikdy nezúčastnil Level TV. Ty jsi agent. Počítačová hra Half-Life. Half? Half? Není vám něco? Half? Half? To je nějaký vtip? Nebo Half? A zavolal doktora? Half? Half? Pane bože, on nám čurá ve studiu, vypněte kamery. Čím je? Se skořicí. Ne! Ezechiel 25.17. To mě vždy tak pomůže. Po přečtení tohoto dokážu vzdorovat i pekelný mocnosti. Prostě to jsme my dva na celý časopis. To jako, a to ještě nepočítám to, že prostě musím Radkovi vychovávat syna a Drakenovi chodit do čistírny. Prostě takhle to jako dál nejde. Tak spoustu práce lidé externisti, že? Externisti? Zbláznil se, viděl jsi někdo zvěst? Prostě fakt nedá tohle, ne? Jako... Ale prostě dva lidi a jako pokud se nic nezmění, tak jako je fakt už do příští závěrky z toho jebne. No všechno je tu dneska úplně mimo prostě. Jak to myslíš jako mimo? Se ti zasekla páska, ne? Se ti zasekla páska, ne? Martine, tohle ale už opravdu není vtipu. V čem je teda problém? Ani jsem se ovývají dozadu.
No, lidi na tu charitu asi docela kašlou, co? Ale vždy ten pán ti nabízel 2000 korun. Prosím tě, nevytahuj to, teď víš, co po mně chtěl, ne? Ale byly to 2000 korun. Radku, hele, stejně jako ty, i já mám svoji hrdost a tyhle věci nedělám. Ne za 2000. No, minimálně za 2,5. No jenom mi řekni, kde teďka seženeme peníze. No a co kdybychom udělali Level TV naživo? Že redaktoři Levelu nejsou sadisti, netrpí ani žádnou jinou sexuální úchylkou. Všechno to bylo použito pouze v rámci vtipu a neradi bychom, aby to bral někdo vážně. Váš Jiří Pavlov, právník časopisu Level. Děkujeme. Dobrý, hotovo? Jo, konec. Jo, můžeš, malíme, zasínáme. Jo. Tak, pojď. Fajn. Jež, to je skvělá makačka. Nevíš, kam dali ty ovce? Ovce? Mm. Já nevím, člověče, ovce. Jak jste sami viděli, redaktoři zápasili především s hledáním vlastní sexuální identity a svého místa ve společnosti. Násilí, buzerace, ekonomická krize, nic jim nebylo cizí a vše poctivě natočili na kameru a podali tak o tom zprávu nám, badatelům. Podle Level TV posuzujeme také kvalitu mediálního života v periodicích začátku 21. století, protože žádné jiné neudělalo něco podobného jako kluci z Levelu. Hospodářské noviny, Mladá fronta, Lidové noviny, Týden, Instinct, všechny časopisy, noviny, periodika. Žádné z nich nenatáčelo život v redakci. Takže zaplať pánbu, že máme Level TV, aby se mohli posoudit, jak to vlastně vypadalo ve všech redakcích. Ale nemyslete si, že všechno se odehrávalo jen kolem práce. Byla tam troška času i na samotnou kulturu, jak právě teď uvidíte. Dobrý den, vážení diváci, je tu náš oblíbený hudební magazín Rytmik a najprv si dáme nějaké divácké dopisy. Tu nám píše Katarína z Nových Zámků. Ano, Miro, kedy v tomto Rytmiku konečně pritvrdíš? No Katarína, to bylo naozaj dobré. Získáváš tuto teplákovku Rytmik a my si pustíme náš první song. I dream about you all the time. In my mind a celebration, the sweetest of sensation, thinking you could be mine. In my imagination there is no hesitation, we walk together hand in hand. I'm dreaming you fell in love with me, like I'm in love with you, but dreaming's all I do.
If only they'd come true, I should be so lucky, lucky. Mezi všemi redaktory zaujímal zvláštní postavení Ondřej Průša, šéf, redaktor Levelu po mnoho let. Ondřej měl řadu problémů, řadu vlastních démonů a musel se potýkat, alespoň podle Level TV, s nejednou zapeklitou situací. Jak ale uvidíte v závěru následujícího pásma, vždy se dokázal se všemi nástrahami osudu porvat skvěle a přežít. Máme totiž podezření, že šéf-redaktor časopisu Level, Ondřej Průša, si žije nad poměry. Poprosím o krátký reportážní vstup. Na základě anonymního typu jsme Ondřeje sledovali skrytou kamerou a odhalili jsme velmi zajímavé věci. Zatímco si jeho přítelkyně myslí, že Ondřej obětavě venčí psa, navštěvuje šéf-redaktor Levelu luxusní kluby a kasína. A co víc, frekvence jeho návštěv v drahých podnicích je opravdu obdivuhodná. Doslova každý den si dopřeje královskou zábavu. To jsou skutečně zajímavé záběry. Ale nabízí se otázka, kde bere Ondřej Průša finanční prostředky na takový způsob života? Provedli jsme důkladnou analýzu, s jejímiž výsledky vás nyní seznámíme. Spočítali jsme Ondřejovi měsíční výdaje za kasino, útraty v drahých klubech a samozřejmě nákupy luxusního zboží. Výsledná částka značně převyšuje možnosti obyčejného šéfredaktora. A opravdu by nás zajímalo, jak rozhodne jury a kdo se stane tím pravým vítězem světového poháru ve fotbale. Ale moment, já dostávám další zprávu, že je připravené predanie poháru. No, prepájame na štadion. Tak, co říkáte na moji nabídku? Pro boha, nepřijď zaměstnanci. Zmiz. Patác? Ne. Rychle. Že ani tahle osobní tragédie nemohla Drakenovi zabránit v tom, aby se sebral a šel do práce, kde si chtěl spravit náladu šikanováním svých podřízených. Jenže... Ty nejsi náš Draken. Draken měl tenčí hlásek. A větší nohy. No a ruce. A penis. Co? Teda to jsem slyšel jako z vyprávění. Mě zajímalo od koho. Jsem to já, váš šéf. Hned vás o tom přesvědčím. Každý, kdo uzná, že jsem Draken, dostane speciální prémie. Čověče, kluci, jak ho tak pozoruju, najednou vidím, to je celý Draken tohle. Jasně, to poznáš podle nohou. No a ty jeho ruce, to je úplný Draken. A pen... dolíno. Jo, takhle, aha. Čau, vole, jdem truba, Draken tady ještě není, co? Máme volno, ne? Pohoda. Tohle to by se o Drakenovi, našem nejoblíbenějším, nejlepším šéfredaktorovi na světě, nikdy neměl říkat. Kecáš tady Draken, ty si můžeš jít vyspat, ty. Ježiši Maria, podívej, už se nám to stalo. Se podívej tady na zem, ne? To je jako co? No to je jako Draken. Jo, to jsem jako já. Báš nějak jinak, člověče, ne? Jsi posiloval? Nebo co? To vždycky říkal, že mám v hlavě piliny, tohle je důkaz, jasný. Martine! Martine! Kde je Martin?
Co to? Ne! Sakra chlapi, ono to bude asi nakažlivý. Podívejte se, Draken ho škrábnul a Martin už to má taky. Teď to teprve začne. Ano. Nazdar, richtáři, dneska jsme se s kamerou rozjeli za pořádnou richtovinu. Co je? Ty chceš tohle? Tak si to... Pindele! Dobrý večer, mé jméno je Šparič Tarman a vítám vás u dnešního kulturně kritického okénka Ars Dramatica. Jehož hlavním tématem bude baletní tvorba maďarského poválečného surrealisty Ištvána Tulobiho. Jo. Stále pátráme po technologii, která umožnila levelu přivést před kameru mrtvé lidi. Jde konkrétně o jednoho německého politika, který se v prvních dílech levelu objevuje poměrně hojně. Ovšem s tím, jak dokumentární pásmo nabývá na hloubce propracovanosti, tak se z předkameří ztrácí zřejmě, protože si uvědomil, že pro něj už není místo, anebo prostě proto, že zemřel na stáří. V následujícím pásmu jsme poslední část postprodukčně upravili podle dochovaného zbytku scénáře. Dnes si představíme špičkovou falečnou hru Hidden und Dangerous 2, ve které potkáte nejmíň 100 braven deutschen soldaten. Topliten, máte level? Level? Pro vás, milí příteli, máme něco lepšího než je level. Je to speciální nabídka, šitá na míru. Je to knížka Mein Kampf. To je Mein Kampf. No, li to povídám, Mein Kampf. Nein, nein. Já ho napsal, to je Mein Kampf. Napište si svůj vlastní kampf, Čechische Schweine. Also, kdo chce být superstar? Kdo? To. Přihlašte se, kdo chce být superstar. No? Das ist schön. Jawohl, ich bin ja. A teď vás dostanu, kdo vás jsem poslal. Ale my vám nic neřekneme. A někdy si udělám tohle. Máte fítoš, ale já mám kuce silnější zpět. Co brane, šéfe? Všechno, dělejte všechno, ale sám rane, šéfe. Prosím. Já je tím jenom straším. Sami kolegy, já Dolphin nikdy neublížil. Je to pořád. Já budu. Vidíte, čeho všeho jsem schopen? Já se nezastavím před ničím. A jestli vy nezaspíváte, tak budu zpívat já, asi takhle. Dobře, dobře, to všechno řeknu. Co je das? Tohle numer nezná ani Meine Mutter. To je Karel. To je Karel, Karel. Víš, že jsem nevěděl. Teď si prejži, Ádo. Thank you.
No, fíjte. Pošvinde, rychle, rychle všichni pryč. Haus, haus, haus. Honej. Haus. Zajímavé také je, že v redakcích časopisů začátku 21. století bylo poměrně běžnou praxí vraždit lidi, aniž by zasáhli bezpečnostní síly. Redaktoři Levelu měli zřejmě velmi dobré konexe na politiky a soudce, takže jim všechno procházelo. Už můžem domů? Ale jo, jdem. Tak. No zluč se se životem, bojíři. Jo, nemrtvej. Snihnul do podpaží. Nesmysl, nížel se na srdce. Rmeč nebo co? No, myslíš, že to je smrtelný? No jestli je to podpaží, tak asi ne? A jak teď budu psát? To nejde. Guten Tag. Asi zdas, ty neumíš postrafit stříček Adolf? No jak se strafit? Jak vysoko ten pejsek skákal? Das ist gut. Auf Wiedersehen. Dobrý, ne? Příště. Počkej, jakože co, Hitler, jako, co si člověk neudělá? Ježišmarja! Okamžitě přestaň zatloukat a řekni, jak to bylo v minulém dílu. Jinak? Co jinak? Nech nás chvíli o samotě. Jinak? Ježiši Kriste. To... Jestli nepovolíš, budu imitovat zvuky domácích zvířátek. Ježišimara, prosím vás, zvířátka ne, domácí zvířátka ne, přísahám, že všechno řeknu, jenom zvířátka ne. Zás přestaňte dělat ty zvířátka! No a FIFA kluci jsou tak flašky na bradze, to se vám bude líbit, proč je to dělá EA Sport. A EA Sport, to, já vám to řeknu, protože vy jste fakt dobrý. Já jsem totiž BJ z EA, udělám pro vás všechno. A já jsem Farid. Hej! Ne! Ne! Protože já se šestej by byl převyprávěním prvního a pátej by byl převyprávěním babičky z pohledu sultána Firla! Čeleče ten kluk, to je charakter, to se dneska nevidí. On ví, že ho zabijeme, ale ještě nám nabízí peníze. No co je báječný, svoj to. A takhle se pozná pravý fanoušek Level TV, nikdy na tebe nezapomeneme. No já možná, já mám trošku blbou paměť. No dobře, no tak já taky, protože v poslední době je toho moc, ale napíšu si tvoje jméno do deníčku. Bezpečnostní síly sice nikdy nebyly přímo na místě činu, ale vyskytovaly se v přírodě, jak jsme zjistili z jiných dílů dokumentárního pásma Level TV. A redaktoři, to je zajímavé, si i ve svém nabitém programu našli čas na výlety do přírody. Díky tomu víme, jak tehdy příroda vypadala a co se v ní dělo. Tedy opět jsem řekl tehdy, pro vás je to vlastně dnes, ale moje dnes je pro vás... za nějaký čas. No, to je celkem jedno. Pojďme se podívat na to, jak vypadala příroda v 21. století a co se v ní dělo. Pomoc! Pomoc! Hej, občané! Pojďte! Pojďte sem! No vy, pojďte sem! Co tu děláte? Běháte po lese s kamerou? No, ano. Vidíte nápis? Zákaz běhání s kamerou. To bude pokuta! A nemůžeme to nějak... Uděluji vám blokovou pokutu 500 korun. Máte hotovost?
Ne, ne, tady máme nějaký drobný. Kolik máte? By to asi 50 nebo 100 korun. Ukažte. Opravdu je ty... Ukažte! Ne. Příště už to nedělejte. Ano, prosím. A další pětistovka. Stoj! Stoj jménem zákona, stoj! Támhle je bonzácká sojka, tady je doktor Sova, támhle je vír, špaček, tady je jezevec, ale to není pták, ale to už se dostáváme do jiného druhu. Podívejte, rybka! A je na suchu! Co to je, tohleto? Michale... Co to je za srandu dělat se srandu z něčího jména? No tak to já se můžu, víš co? Michale, to bylo to je sranda, no to je vtip, když se někdo jmenuje Dobrovský, to je for. Ale počkej. Ne, počkej, Míšo, Míšo. Dobrý den, pane Horlesče. Šmarja, to policie jde. České republiky. Těším mě. Jestli pak víte, jakou přestupku jste se dopustil? Netuším. Nezl jste příliš vysokou rychlostí. Ale nemůžeme to řešit někdy jindy, ale je tady úplně Nemůžeme. Řecká. Předložte mi prosím váš lezecký průkaz. Máte v pořádku. Děkuju. Nějaký alkohol před lezením byl? Ne, nepiju zásadně před lezením. Nikdy v průběhu lezení. Jste ochoten podrobit se dechové zkoušce? Musíme to dělat tady. Samozřejmě musíme. Proč? Můžeme se domluvit nějak? Jste ochoten podrobit se zkoušce? Ano. Tak nám vydychněte. V pořádku. Ještě mi předložte kufr ke kontrole vybavení. Kufr? Tak to máte v pořádku, takže ten přestupek vyřešíme domluvou. Děkuju. Takže šťastnou cestu. Ale jste opatrně! A zde vidíme, jak dva makaci bojují o územní rovnoprávnost. Malý makak je o něco výš, zatímco starší makak, dosavadní vůdce smečky, vystrkuje rudý zadek, aby ukázal, kdo je tady pánem. Malý makak vystrkuje svou malou modrou zadnici a za chvíli dojde k něžnému sexuálnímu zbližování. A my se blížíme. Makaci o nás ještě nevědí. A už o nás vědí a zdrháme. A hodný malý makak mu jde vybírat vešky, netuší, že na ně přeskáčou, protože velký už nám stydne. K večeři budou ptí mozečky. Jedním z nejzajímavějších protagonistů Level TV byl agent Jack Winklebauer. Jak víme z Wikileaks a dochovaných historických záznamů, působil Winklebauer v druhé polovině 20. století téměř po celém světě. Každou svoji akci natáčel na několik videokamer a materiály poskytl redakci Levelu. Ta neváhala a sestříhala z nich několik dílů Level TV. O autentičnosti záznamů svědčí dobová barevná patina a plyšový tučňák, který, jak opět víme z Wikileaks, sloužil Winklebauerovi jako úložiště mikrofilmů s nafocenými tajnými základnami nepřátel. Ah!
tučňák. Mimozemská invaze se šíří dál, ty bestie dokonce kroužejí nad naším studiem a Winklebauer pořád nikde. Proto si pustíme jednu optimistickou reportáž. Podíváme se na Rokycansko, kde lidé zachraňují zraněného čápa. Dokumentární seriál Level TV měl charakter nejen dokumentární. Často v něm vystupovali redaktoři ve svých skutečných podobách a v improvizovaných scénkách poučovali rodiče, jak přistupovat k výchově mládeže. A právě pro mládež byly určeny fiktivní, a to je velmi zvláštní, že tam bylo i několik fiktivních dílů, fiktivní díly, které mapovaly život slavných hrdinů. V jiných dílech se redaktoři nebáli a vzali kameru na tak riziková místa, jako jsou narkomanská doupata, anebo zpracovávali aktuální kauzy, třeba pochybnosti o víře. Těžko si představit, že by někdo něco podobného udělal dnes. Musíme zkrátka jenom říct, že ty kluci, ty chlapi tehdy, že měli fakt koule. Dajte lidi,
Dobrý den, my vám ten den nechceme kazit, takže asi zase budeme, ne, protože máme hodně povinností. Tady Jirka má hodně práce, že jo, Jirko? Co byste od nás čekali? My ještě nejsme připravení mluvit o takových věcech, jako je Level TV. Máš nějakou veselou historku z natáčení? Cože? Pojď, dělej! Při natáčení se dějou samý smutný věci. Další metoda léčby, pak když by vás to ještě zajímalo, je léčba šokem. Cože? Ne! Ježiši, už zase! Jsem se ani nestihnul uložit pozici, co se to děje? Ne! Sakra! Ježiš! Co se děje? Nic se neděje, elektrárna zlobí, vyplý proud, to se teďka stává, víš, Vojtíšku, no, to se stává, no. Zlobí! Tato metoda je účinnější a bezpečnější, pakliže vás tedy při jejím vykonávání nepřistihne vaše dítě. Co děláš? Já jsem z televize, my tady děláme reportáž. Z televize? Ale pojď z druhé strany, já vypadám líp takhle. Vy tady prodáváte drogy, že? Kamaráde, drogy. Drogy jsou pro malé děti a čtenáře skoro. Což je skoro jedno a to samé. Ale my tady máme něco mnohem lepšího. Prací prášek. Prací prášek. To je moc nesně. Tohle je prvotřídní zboží. Žádný řezaný svinstvo jako mají Palmexa nebo takový šmejdu. No to je docela síla, hele, můžeš si trošku... Ne, ty pracky pryč. Že je to síla, tak je to pěkně tvrdá makačka. Protože my tady... Ale bacha, jde šéf, makejte. Proboha, kdo je tohle? No, to je náš kapodintu, ty kapo, králiček Azury. Tohle? V reklamách vypadá trošku jinak, ne? Zase nechám dělat plastiku, kvůli změně identity, aby ho nepoznali fízlové, chápeš? Ale prosím tě, když tady máte takovýhle pošuky, tady určitě budete mít ty osraby. Ale koukej, mluvit nemůžu ti pak rozmátit zoba. Já už mám taky, to se já mě opravdu měl se krkem. Zase ten telefonní seznam na něj. Mám ho tady, jo. Co chlapče, chtěl bych si zavolat svýmu právníkovi třeba. Jako obhajobu. Jo. No to víš, že bych si chtěl zavolat svýmu právníkovi. Mluvčí tučňáků reverend Jackson nám poskytl vyjádření k nastalé situaci. Pokaždý, když v televizi ukážou bílýho, jak chytá rybu, tak jenom sportuje. Ale když tam ukážou černobílýho, tak pytlačí. Václav Klaus nemá rád tučňáky. A říkám vám, už dávno nehodláme snášet útlak fašistů. Je čas, aby bratři povstali a řekli jasně, co si myslí. A nepřestaneme, dokud nebude nevidět odsouzený opět na svobodě. Já jsem v pohodě si spal tamhle na gauči, než jste dorazili vy dva. A dělá mi tady z večera galimatyáš. Ty odmítáš moji lásku? Přijdeš do pekla, to chceš? Hele, kdyby se něco stalo, kdyby se jakoby nestává se to, kdyby se něco nakrklo, tak já ti to hned vylečím. No ale o tomhle se v Bibli nic nepsalo. Ale jak to, že ne, teď je to všude v Bibli, měli bychom se vzájemně milovat. No ale to je spíš taková ta metafora na mezilidský vztahy, na to, že se máme mít rádi a pomáhat si. To je prostě, měl vědět. To miluju, když amatéři vykládají Bibli, hele, nedělej dráty, trenky dolů, šup, uvidíš, se ti to bude líbit. Ne? Ty říkáš ne? No ne, to ať se radši propadnu do pekla, než aby jsem se zaprodal takovýhle věci. No jak chceš? Ne, tohle! Odvrátil ses od boží lásky a propadáš peklu, kamaráde. Ke mně nepřibližuje, hele, ani náhodou. Je mě to líto. Budu ronit slzy, budu se za tebe modlit, ale tady už nic nepomůže. Tak jde na to. Plinky dolů, otoč se.
kurňa. Už na mě vazelín, já to nevadí. Já ti říkal. Bude to peklo, ale ještě se můžeš zachránit. Jen zůstaň tam, kde jsi. Uvědom si, že on miluje každýho. Každýho! Víš, kolik to je pohlavní chorob? Haló? Všichni si myslí, že když jsem ve hrách lezl do trubek, tak do nich polezuji v civilu. Ale co pak jsem dítě? No, možná já jsem měl pocit, že jsem tam něco slyšel, tak jako třeba tam někdo spadnul. Vážení přátelé, moji pradědové, prababy, tím se s vámi musím rozloučit, protože vlastně ve stručnosti jsem vám ukázal, na čem byla postavená moje disertační práce z roku 2200. Bylo mi neuvěřitelným potěšením a ctí s vámi takto hovořit, ale aby nevznikl nějaký blbý časový paradox, tak se poroučím a někdy třeba nashledanou. No. Jsem si trošku zdřímnul, zatímco vám to tady můj pravnuk vysvětloval. Možná prapravnuk, já se v tom moc nevyznám, ale předpokládám, že je to chytrý chlapec a dobře vám to vysvětlil. Na mě tedy zůstává, abych se s vámi rozloučil. Papá, snad se vám dnešní díl líbil a uvidíme se. On tady něco zapomněl. DVDčko. Jsem teda nevěděl, že v budoucnosti se používají DVDčka. No. Asi chtěl, aby jsme se na to podívali, takže to dáme přímo do přehrávače a šup na to. Kruciální součástí každé level TV je samotný okamžik natáčení. Zde se projeví připravenost herců, pohotovost kameramana a bravura scenáristy, protože právě scenárista musí být schopný za pochodu podle potřeb měnit scénář. Takže prosím tě, Martine, tady je ta věta, kterou musíš říct, aby se lidi zasmáli, protože je to narážka na to, co říkala Radek Friedrich v posledním díle, jo. Je to, Radek Friedrich je můj nejlepší kamarád, prostě budeš stát před tou kamerou a řekneš na kameru, Radek Friedrich je můj nejlepší kamarád. Lidi pochopí, zasmíl se, zkusit to. Takže, mohli bys mě to zkrátit, víš, trošku. Tak, Radek Friedrich je kamarád. To je lepší, to je kratší, to jsou jenom 4 slova. Radek Friedrich je kamarád. Ne, nereaguješ. Prosím, tak to zkusíme ještě. Radek je kamarád. To je základní holá věta. Radek je kamarád. Ty jo, víš, jak tak na tebe koukám, možná bude nejlepší, když nic neřekneš. Už můžu jít pracovat. A tohle to je jako co? To je scénář pro Level TV. Jo, to je scénář pro Jedličku v ústav, ty blá. Hele, tady, disgrafy. Nedrážkuj, Dobrovském je po Africe nakažlivém, protože ševel TV. Co takhle vypnout si ty automatické opravy ve Wordu? My to chápeme. No, skvělý, chápeme, neděláme.
Tady výstup moderátor, ano, aspoň velkýma písmenama to napsal. Intriky, podrazáctví, sviňárny, nechutné podplácení a zastrašování. A ty to jako přečteš, jo, tohleto, tuhle vlouvě. Tak schválně, hele. A teďka rychle, ať to lítá. Intriky, podrazáctví, sviňárny, nechutné podplácení. Raz, dva, intriky, tři. A dadam, pam. Neumíš to, nepřečte to, proškrtáme mu to, prostě tohleto, ne, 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 ne. Díky soustavnému hraní her, mám super rychlý reflex. Schválně, zkoušejte. Vy jste ten nejhorší povr, co jsem v životě viděl! Jste největší kus civila! Já z vás toho civila vymlátím! Disciplínu do vás dostanu! Je to jasný? J plus A plus S plus N plus I! K zemi! K zemi! Vstyk! Vstyk! Říkal jsem vstyk, ne styk! Jo, to mě to právě začínalo na vojně bavit. Vojáku! Náskokem na ten strom! Ale jedu, jedu, šplhám, šplhám, snažím se, ale jedu, vojáku, vám k zemi, na můj povel, plížením plazení před, ale jedu, jedu, vojáku, plazím se, vy, vojáku, poklusem, kus, ale jedu, jedu, běžím, běžím. Jsme v háji. Pamatuješ si na firmu Washow Software? No jasně, co má být. A ty nás předběhli. Náš nápad nám ukradli. Jako oni budou dělat? Lovce si tu? Ne, ještě něco lepšího. Dostali grant od pražské synagogy a budou dělat svoji vlastní verzi Hvězdných válek. Star Wars, válka kvonů. No to je v pytli. To je v pytli. A Alzheimer Interactive, pamatuješ? Aha. Ty dělají Star Wars, prostředí domova důchodců. Star Wars, návrat dědyho, návody kolečkových křesel a tak podobně. To je prostě tragédie. Becherovka chystá svůj vlastní třetí díl. Imperium zvrací úděr. Ježišmarja, co budeme dělat? Teď už nás může zachránit zase jenom zázrak. Zázrak, ale bože. Pánové, klid! Naštěstí jsem s takovým vývojem situace počítal a vyčlenil na vývoj lovce situ jen levou půlku Eskimáka, zatímco pravá půlka simultánně pracovala na dalším hitu. Tady je levá strana, ne pravá. I mrč! Víš, jak se bude jmenovat ta naše nová pecka? Teď poslouchejte. Harry Portýr a německý turista, který odmítnul zaplatit dýško. Geniální! Mám dotaz, vám se Level TV skutečně líbí? No líbí, líbí, moc dobře to dělají. Ale co se vám na tom pro boha může líbit? Jak se to blízká. Co, jak se blízká? No to DVDčko, pan redaktor, jsem díška. Když to vezmete, bez té druhé strany, když ti můžete dělat prasátka, když se na to takhle podívám, jako jo, tak tam vidím člověka, který peparuje mě. Chápíte, pan redaktor? Ale pro boha, toho musíte stačit do počítače. Tyhle, brvole, brv. Jako a vím, že vy jako lidi jako z města si myslíte o nás, že my na vesnici tady děláme jako s ovcema a s krávama, ale jako to sice třeba jo, ale jako počítač má moc malé díry, vole. No raději se přesuneme o dům dál.